co? Už to oslava Bertíkových prvních narozenin. Snad jim teda panička dostatečně daleko od sebe. No vidíte, jak to pěkně likvidujou. Ty nevíš, jak do toho. Jste to měli tuhle v sobě hned. Trošku mu to nalom. Já jsem to asi málo naříz. I tomu starému asi. To má taky arčí snědený. Bertíček by rád pomohl. Už ho pouz na ty drobky. Tak už asi končíme, ne? Misky prázdný. To tak máme, jdeme se na pár minut.